Milé děti, dnes vám budu vyprávět pořádku o tom, jak chudý Honza z malé chalupky vyrazil do světa. Honzo, vstávej, je poledne! Měl bys jít do světa. Slíbil si nám to, na zkušenou, slíbil si nám to. Vždyť už lezu do světa a to myslíte táto jako hned? Ne, až za měsíc, nebo za dva. Samozřejmě, že tady, spal si buchty a odvaluj. No vlastně proč ne? Nejdál jsem byl jen za humny. Měl bych se podívat, jak to ve světě chodí. Bohem přeji ti hodně zdaru a nedělej v tom městě osudy. Nebojte se, táto. Mějte se tu dobře a nebojte, já se vrátím. No nazdar. Jo, co děláš ty? Terezo! Přes louky a pole, přes hory a potoky, až přišel do hlubokého lesa, kde potkal starou babičku. Dobrý den, babičko. Pozdrav pán Bůh, chlapče. Co tu děláte tak sama? Zabloudila jsem, neukázal bych tu trestní budování z lesa. Já jsem přišel odtamtud. Když budete tam tím směrem, jistě brzy dojdete na konec lesa. Opravdu? Přece bych vám nelhal. Na mou duši je to tak, jak říkám. To jsem ráda, že jsem ti potkala. Za to, že jsi mi řekl, kudy se mám vydat, něco ti dám. To není třeba, babi, když můžu, pomůžu. Ale to zase ne. Dobrá rada se musí otevřít. Vezme si tady ode mě tuto kouzelnou pišťalku a až ti bude nejhůř, zapískej na ně a uvidíš, co se stane. No dobrá, děkuji, opatrujte se. Jen co Honza dořekl, babička byla najednou pryč. Honza pokračoval dál hlubokým lesem, až přišel do malého království. Na cestě si prostěval do krčí. Odpusťte, jsem zdaleka. Jmenuji se Honza. Proč pak se u vás lidé nesmí radovat? Před mnoha lety postihlo naše království veliké neštěstí. Zlý čaroděj unesl jedinou dceru našeho krále, krásnou princeznu Jasmínu. Naše království je to obrovská ztráta. Měl by s ní něco dělat. Rádu psal velkou odměnu pro všechny zahrádce, kteří se odvážili půl království a ruku princezny slíbil tomu, kdo jí přivede zpět. To zní lákavě. A kudy pak se jde ke králi statní vesničené? Tudy se jde. Ne, tudy, věř mi, Honzo. Dobře, tak vám pěkně děkuji. Ale dej si pozor, že se vydá zlý čaroděj, že by se zpět nedostal. Nebojte, já se živý zpět dostanu.
Slyšel jsem, jaké neštěstí vás postihlo a rozhodl jsem se princeznu zachránit. Zdravím tě, cizinče, jsem velmi potěšen tvou odvahou. Už dlouho se tu někdo takový neukázal. Už jsem pomalu začal ztrácet naději, že vesmír někdo zachrání. Nebojte se, já vám princeznu přivedu. Jsi odvážný chlape. No to se ví, těla mi duší. Ale dej si pozor. Čaroděj je... Cesta, po které se chceš vydat, je životu nebezpečná. Kdo se s tím čarodějem utká a neuspěje, živý se zpět nedostane. Leda, že bych mu dal svoje buchty, domácí, od maminky. Buchtama ho neuplatíš, čaroděje neuplatní. Ale když se ti podaří čaroděje porazit a princeznu zachránit, odměna ti jistě nemine. Inu dobrá, vzhůru za dobrodružstvím. Nebojte se, králi, já se o to postarám. Jsem si mnoho zhromil. On zase vydal znovu na cestu. Šel přes hory a doly, přes řeky a potoky, přes pole a louky, až došel k temnému moři. V dálce se z moře na skále tyčil obrovský černý zámek. Tak tajnou stavbu jsem ve světě ještě neviděl. Ještě zámek, kde zlí čaroděj vězní princeznu. Honza veslala na loce, se síly stačily. Klesy s ním pohrávali, ale Honza nakonec doplul až na ostrov. Vydal se do zámku, až přišel do dlouhé chodby, kde bylo 12 dveří. Vstoupil do 12. komnaty a v ní stála překrásná princezna. Dívala se na Honzu velmi ustaraně. Nebojte se, princezno, už jsem u vás. Ne, další princ, jak jsem už dostal. Odejdi, prosím tě. Zlý čaroděj se brzy vrátí a bude s tebou zlé. Nebojte, já nejsem princ, já jsem jen obyčejný Honza, chudý kluk z vesnice. Rychle, utíkej. Ha, to ty pohledávám. Fuj, to jsem se lekl. Víš, že odtud při návratu rozmačkám tě jako malinu. Tak se ukáž. A v tu chvíli začal souboj. Čaroděj se na Honzu dobil a ten svým Pasvělítele hlava nehlava. Honza byl silák, takže na čaroděje stačil. A začal porazit čarodějné lidi. Takže díkali se končil a Honza a nepříjemně Honzu housal. Poté se objednil zpět a píchal se s ním Honzou o zem. Odděk i ostrov. Zkrátka a všechno se právě stalo. Nemáš šanci, pane Křechtou. Ne! Co teď budu dělat? Počkat, teď mám přece tu píšťalku. Tvůj slibník si vzal do rukou a zapískal. To něho je tak obrovská síla, že jedním prstem odhodil čaroděje do rohu místnosti, pak jim pevně chytil rozhořeným nad hlavou a nošil jim okna. Daleko, předaleko, až se obrovského pojde. Ha, povedlo se. Děkuji ti, můj zachránce. Pojďte, princezno, váš královský tatínek už na vás čeká. Jo. Honza s princeznou se šťastně vrátil, tatínek král byl nadšený. Tatínku, to mi se mi stýskalo. Dceruško moje, už jsem v tuto chvíli ani nedoufal. Děkuji ti na 100 000krát, Honzo. Neděkujte, říkal jsem vám, že princeznu přivedu. Já když něco slíbím, tak to dodržím. Inu, něčo se vrátit domů. No tak počkej. Takhle by to nešlo. Když já něco řeknu, tak to taky pak. Princezno a půl království. K tomu, jak jsem řekl. Inu dobrá, ale mé srdce už patří jinak. Ale já chci jen tebe, Honzo. To bohužel nepůjde. Ale
můžete. Zapomněl jsem, kudy se jde do vesnice. Když jsem odcházela, neřekl jsem ti jednu věc. Miluju tě a chci, aby jsi mě vzala. Ano, velice ráda. A tak hledali, až se našli. Slova se obrovská svatba. Protáhl nechal Honza pozvat o svý porod. Tomu teklo prodem. Slavil sám do noci. A pokud nezemřel, žili šťastně až do dnes. Konec.